V tomto videu si ukážeme, jak si ulehčit práci při sestavování fotoknihy, a to s pomocí takzvaného asistenta. Sestavování fotoknihy je zábava, avšak uspořádání všech fotografií na jednotlivé stránky může být časově dost náročné. S touto prací nám pomůže tzv. Asistent, což je malý program v rámci programu Fotosvět. A najdete ho pod touto ikonkou. Otevřeme si novou prázdnou fotoknihu, kterou s pomocí asistenta naplníme. Dvakrát poklikneme na ikonu asistenta a otevře se nám nápověda, která nás celým procesem provede. Fotografie, ze kterých chceme fotoknihu sestavit, přetáhneme sem do tohoto prostoru. Tažením za označené snímky všechny přetáhneme. Fotografie ve fotoknize můžeme řadit, a to buď podle data, anebo podle názvu souboru. Poté si zvolíme počet stran, které ve fotoknize mají být. Zvolíme třeba 26 stran. V tomto ukazateli vidíme, že se počet fotografií automaticky přepočítal tak, že v průměru na stránce budou 3 snímky, což nám vyhovuje. A postoupíme do dalšího kroku. Nyní si vybereme rozvržení fotografií na jednotlivých stranách. Můžeme vybírat z několika možných návrhů. Vybereme si třeba tento. A postoupíme o krok dále. Vybereme vazbu naší fotoknihy. V našem případě zvolíme tvrdou vazbu. A do tohoto řádku napíšeme název naší fotoknihy. No a teď už celý proces dokončíme. Stisknutím tlačítka k návrhu fotoknihy se fotokniha sestaví. A nyní si již můžeme prohlédnout, jak si asistent se zadáním poradil. Když se podíváme na jednotlivé strany, zjistíme, že je to docela zdařilé. U některých fotografií upravíme třeba výřez, nebo můžeme fotografie v jednotlivých obrazových polích vyměnit. Přetažením z jednoho políčka do druhého fotografie vyměníme. Můžeme upravit i výřezy. Kliknutím na fotografii a použitím lupy fotografii přiblížíme. Můžeme změnit i uspořádání fotografií na stránce. Ze záložky rozvržení stránek si vybereme nějaký rozvrh pro 3 fotografie. Třeba tento. Za fotografie můžeme vložit ještě i pozadí. Ze záložky pozadí si vybereme nějakou kategorii, která bude vhodná k motivu naší fotoknihy. Třeba ze skupiny příroda. Zvolené pozadí přetáhneme myší do dané strany. Pozadí můžeme umístit rovnou na všechny strany najednou, a to pomocí této ikonky pozadí vložit na všechny vnitřní strany. Pouze na něj klikneme a v celé fotoknize pozadí bude umístěno. Fotografii ještě můžeme zvýraznit barevným rámečkem. Klikneme na snímek a pomocí této ikonky rámeček nadefinujeme. Aktivujeme barevný okraj snímku, zvolíme jeho šíři, třeba 2 mm.
a zvolíme barvu rámečku. Nejuniverzálnější barva rámečku je bílá. Volbu potvrdíme. Za fotografiemi můžeme aktivovat ještě i stíny. Odstup stínu by měl být asi 3-4 mm. Jeho intenzitu volíme v procentech. Čím větší hodnotu tam dáme, tím bude stín tmavší. Stín může být ještě i mírně rozostřený. A takto nadefinovaný rámeček a stín můžeme použít buď na tu jednu aktuální fotografii, nebo rovnou na všechny fotografie v celém produktu. A na všech fotografiích se rámeček projeví. Fotoknihu můžeme ještě oživit přidáním několika klipartů. Najdeme v záložce kliparty a vybírat můžeme z mnoha různých kategorií. Vybereme kategorii pro letní dovolenou. Zvolený klipart přetahujete zase do strany myší. A podobně jako s fotografií s ním můžete v celé stránce pohybovat, můžete ji i upravit, co se týká velikosti. Přidáním různých klipartů můžete svoji fotoknihu velmi oživit. Takovéto finální úpravy jsou už jenom zábavné, ale tu největší práci, to znamená rozmístění fotografií na jednotlivé strany, za nás udělal asistent. Určitě vám ho doporučuji vyzkoušet.